Nějaký slovo? Nebezpečný. Nebezpečný. Chytrá. Chytrá. Nebezpečný chytrá. Jo, dobrá. Nazdar, krásko. Jak se vede? Cítím v tom jistou nepohodu. A já cítím těžkou pohodu. Hele, kotě, pojď vedle mě. A pověz mi. V tomto taky cítím jistou nepohodu. Nepohodu. Já se taky cítím dost nepohodlně v noci. Sama, sám. Jako vyber, ty chytrej, ne? Sama nebo sám? No vole, ty spíš taky furt sama. Tak nebo sám. No, to právě cítím jistou nepohodu. Ty chytrá. Nebezpečný chytrák. Otě. Tak pojď ke mně. Tak jo. Pojď. A teď mi řekni, koho spolu zbalíme. Já to vidím tam na toho a ty tam na toho. Tak jdem na ně.